Je to tak, poslední rozhodující zápas je před námi a stejně tak je to zase zápas úplně o všechno. No a tak mi dovolte, abych přivítal zástupce pražské Sparty, Emeriksena! No a proti MMU bude stát zástupce také pražského klubu, tentokrát ale pražských Bohemians. Revy! Tak Eme, začnu u tebe. Saronovi se ten zápas úplně nepovedl nakonec, ale přece jenom pro vás teďka v té skupině je to zápas úplně o všechno. Tak jaké jsou tvoje pocity? Tak 4 hodiny jsme čekali, no, oba dva, takže uvidíme, jestli jsme náhodou nějakým způsobem jako nestuhli. Saronovi nešlo prakticky jako o nic, takže on bude první tak či tak. A doufám, že to skončí dobře pro mě. Přece jenom, ale jsme tady v tom závěru dnešního dne viděli hodně ofenzivní fotbal, padalo hodně gólů, tak očekáváš, že to bude v tom vašem zápase zase něco jiného, nebo to bude trochu opatrnější vzhledem k tomu, že jde opravdu úplně o všechno? No my to vždycky zdraví máme takový jako divoký 8-7 a podobně, ale teď jde přece jenom jako o něco víc, je to postup prostě mezi nejlepších 8 na MČR, takže může to tak být a nemusí. Před samotným turnajem ale byly jaké tvoje ambice? Chtěl jsi jednoznačně do této posmičky, nebo teď, jak cítíš, že to přece jenom může být opravdu kousek, tak už jednoznačně musíš postoupit? Ne, tak určitě, já jsem nejedu z Ostravy jenom proto, abych si tady odehrál 3 zápasy ve skupině a jel domů, jo? Takže já doufám, že postoupím do toho posmičky a uvidíme, kdo tam na mě jako bude čekat, ale samozřejmě ještě přede mnou stojí Revy. A Revy, jak to máš ty? Přece jenom máš opravdu před sebou ten nejdůležitější zápas, tak jaká je tvoje chuť porazit Emeho? No jako skúsenosti ešte nemám tak veľké ako jeme samozrejme, čo môže byť celkom rozhodujúce v tomto, ale tak prišli sme sem všetci vyhrať, takže dúfam, že vyhráme aj tento zápas. Přece jenom, ale už si měl možnosť sa dneska trochu otekať, by to nebolo na té stage, tak opadlo to z tebe trochu? Jako trochu áno, ale je to stále niečo iné, ako keď to hráme z domu, predsa len je ten gameplay pomalejší, takže je to o tom si zvyknúť na to veľmi rýchlo a uvidíme, čo to priniesie tento zápas. Co by mohla byť tá najväčšia zbraň proti jememu? Môj útok si myslím. No tak doufejme, že to bude zase pořádně ofenzivní fotbal. Kluci, já vás ještě poprosím o nějaké ty pěstičky. No pojďme na to, protože nás čeká poslední zápas dnešního dne. Jedu! Říkám, já jedu! Kdysi dávno superpočítač navrhl perfektně tvarovaný chips Pringles. Věděl, že jednoho dne si hráči nebudou chtít špinit ruce, aby zůstali ve hře. To byl zásah. Pringles, mind popping. Ne hejt. A sleduj na webu nebo na Insta. Jsme zpět společně s Lakym a je před námi poslední zápas celého dnešního programu. Rozhodující bitva mezi zástupcem pražské Sparty Enterprise a Bohemians Praha. Revy proti němu Eme, tak kdyby se takhle měl, se dostali nějakým predikcím. Jinak zdravíme na Pringles stánek pana Pringlesáka a fantastickou hostesku. Ahoj, můžete za nimi dorazit i zítra. Každopádně, abych to dokončil tu otázku, tak jsme se nebavili o predikci, kdybyste nějak typlil, jenom tak jako feeling prostě, jakože nemusíš skoro, jenom bys jako, kdybys, komu dáváš větší procenta třeba jako vítězství? No, tak Eme je zkušenější,
Zatímco Revy, když jsem viděl, jak se hraje ty poslední zápasy, který hrál proti mě, tak bych klidně typoval klidně Revyho, ale myslím si, že to bude gólový, že to jako, protože oba dva hrajou, okay. Vyznávají útočný fotbal a baví je to, takže tam si myslím, že hodně bude o tom, jestli Revy to ustojí v hlavě nebo ne, protože Eme už má těch tunelů spoustu za sebou a ví, jak se v tomhle pohybovat. Takže to ve výsledku může být v té finálové fázi přesně o něčem takovém, že Revy třeba nepodrží tak dlouho míč na konci před overtimem, tak jak by mohl, nebo něco podobného, nějaká taková jako drobnost? No, já si myslím, že to bude hlavně o tom, jak Revy zvládne obranu, protože, okay. Protože Revy rád vybíhá. To on i sám říkal vždycky, že vybíhá, ale zase hraje formaci, ve které docela vybíhat může, takže záleží, jestli vlastně Eme využije těch okýnek, který tam bude mít. Uvidíme, jestli Eme využije i toho, aby se napil, občerstvil a připravil, protože už věřím, že hráči se už připojili. No každopádně nesmírně zajímavý zápas na závěr dne. My jsme se spolu už bavili tebe ve čtvrtfinále první kolo playoff čeká Totík. Yep. Takže si tam pinkneš nějaké prodloužení s ním, on je takový penalty, ale on už říkal, že jsme se bavili, že i poslední dva turnaje vypadl na penalty, takže on má posledních 5 zápasů penalty. Ale říkal jsem, že je docela zajímavý souboj, že vlastně oba dva kluci nejsou ani jeden z Prahy, takže jeden tu cestu vlastně bude mít bohužel trošku nešťastnou a pojede domů docela daleko, no. A tak uvidíme, co se vyrobí a nevyrobí, protože přeci jenom může se stát cokoliv. Každopádně je pravda, že jeden z nich bude tím smutnějším. Zápas je v tuto chvíli odstartován. Emerickson v těch žlutých dresech zprava doleva. Bílo-zelenou kombinaci na ideálním zeleném trávníku, lépe se to poznává. Má pak Revy pochopitelně zleva doprava. Hakimi na pravé straně, po něm Zidane a Chulit. Hodně zápasů jsme viděli rychlou první branku, tak uvidíme, zase ji dočkáme i teď a nakonec ne. Donnarumma fantasticky kryje úvodní pokus Revyho. Krásně se to tam otevřelo, uvidíme, jestli Revy teď ještě využije roh. Nicméně tady krásná šance od Věry, pokračuje ještě a je to první gól. No, nešťastný začátek pro Emeho, ale jak jsme říkali, Věra, který hraje teda stopera, tak se tam krásně dostal k odraženému balonu. Bylo to trošku se štěstím, ale pro Revyho asi krásný začátek, který asi nikdo nečekal a bude to teď podle mě nepříjemný, protože Revy hraje 5-4-1 a pokud vlastně Eme bude hrát do zatažené obrany, tak to nebude vůbec příjemný. A teď už to konec konců vidíme, kdy tam opravdu stojí hned ta devítka, jo, 9 hráčů, už teď 10 za míčem, kteří jsou tam zatažení, protože prostě jednoduše to tak nevyhraje, no a pro Emo velké nepříjemné a hodně těžký úkol se do toho dostat. Na druhou stranu asi to je i o tom, že pokud by Eme dokázal srovnat, případně pak měl nějakou další šanci, tak třeba to může zase podlomit trošku Revyho. Jo, tak ono stačí dát vytvořit si vlastně jednu, dvě šance a ono se to začne valit vlastně a najednou ani nevíš, kde děláš chyby a těch šancí se vytvoří hrozně moc a vlastně týhle FIFA si myslím, že se dá během chvíle otočit zápas a vlastně ani nevíš jak a najednou se tam valí, takže teď bude zajímavý hned krásná zelená natajmovaná R9 srovnává 1-1 a teď co, jak jsem říkal, no? Bude to gólový, protože jak vidíme 14. minuta 1-1. Tak Eme by si měl vylepšit tu bilanci, když dostal 5-0 od Serona, pak sice zvítězil 5-3, ale jako 5-8 skóre, to nic moc, no. Po dvou zápasech. Uvidíme, co ten třetí, samozřejmě teď už dvě branky padly hodně brzy, tak teď je zase čas na Revem, no, který dostává k dispozici míč a může s ním rozehrát. Konkrétně Militao na levé straně Hernandez těsně před čárou dokázal zachytit Chulit, po něm Pelé. Stále Chulit, Zidane, nakonec Mbappé nedokázal točit přes stopery do vyložené šance, takže u míče najednou Emerickson, který může naopak rozvíjet útok. Bellingham, Chulit, Ronaldo. Je to spíše o tom, že potřebuješ využít nějaký break, nebo proti téhle té Revyho formaci jdeš do... Tím, že jdeš do tak zabezpečené obrany, tak třeba přes ty přihrávky je to snažší v úzovkách. Já si myslím, že tam je více stylu, jak proti tomu hrát. A to je buď samozřejmě breaky, ale ta formace se za toho je docela rychle. A pokud tam není fakt otevřeno, tak se do toho blbě dostává. Nicméně potom samozřejmě si myslím, že je důležitý, aby ten hráč asi držel balon a ty šance si připravoval, protože jakmile budete ztrácet ty míče, tak si myslím, že právě i ta 5-4-1 je spíš protiútoková. A
tam právě si myslím, že se spíš otevírají okýnka na druhou stranu, takže myslím si, že je důležité, jestli Eme bude ztrácet balony a pak jestli toho i Révy využije. Teď ale mape u míče, nakonec na pravou byl jeden z hráčů volný, ale míč na něj nedoputoval, Chulit naopak na druhé straně. Po něm R9, na ten vybízí do velké šance Pelého, nakonec tam první bude Donnarumma. A Cam Eriksson teď musel hodně rychle pospíchat se svým brankářem kupředu, ale dokázal zastavit další z nebezpečných šancí Révyho, protože zástupce Bohemky to taky nebude chtít dát spartanskému borci a Matadorovi domácí scény vůbec zadarmo. Eme hraje mimochodem úzkou, 4-1-2-1-2, což je docela překvapivý tak, nebo Eme ji hraje dlouho, ale na, vlastně na český FIFA scéně nebo i evropský vlastně se moc nevídá, takže to je zajímavý vlastně způsob, že máme dvě úplně rozdílné formace. A obě dvě, neřekl bych, že jsou útoční, ta 5-4-1 je spíš na bránění, ale ta úzká většinou, že chcete prostě útočit a proto se tam otevírají ty okýnka. Nicméně tady to máme teď Eme krásně zatažený a uvidíme, co Révy vymyslí, ale přichází ztráta a Eme mohl jít do protiútoku, ale tam jsme viděli, že se běhla ta zeleno-bílá smršť a hned získali balon. R9 a po něm Pelé. Nakonec Chulit, Mbappé, tak tohle byl nedovolený zákrok a žlutá karta, která přichází. Byť co si budeme povídat, vzhledem té trajektory toho míče, tak by Mbappé se k němu asi nedokázal dostat ani přes tohle. Na krátko rozehraný volný přímý kop, Virgil van Dijk, Chulit, po něm Pelé, Capdevila, uvidíme, co teď vymyslí Mbappé, který střílí nakonec blokovaný pokus a Hakimi může rozehrát, čímž Révy dostává alespoň trochu klidu. Po té, co těch pár minutek se teď musel bránit a Merkson jde vidět a cítit, že by ještě chtěl do toho poločasu ohrozit bránu soupeře, ale tohle byl pouze nedovolený zákrok a tedy rozhrávka v klidu pro Révyho. Blíží se nám závěr první poloviny, takže taková ta taktická hra o to, kdo ten míč opravdu bude rozehrávat jako poslední v vozovkách. No, ale docela ještě jsem chtěl říct, že je docela brzo, protože 38. minuta se ještě blbě drží míč, ale tady jde Eme do protiútoku Bes, rozebíhá mu tam Mbappé, uvidíme, co George Bes vymyslí, krásná kroketa a Van der Sar, výborný zákrok, ale Eme to vyřešil výborně, musím říct. A uvidíme, ještě máme posledních 5 minut do poločasu, znova George Bes, Bellingham. Tady to Eme asi nechtěl si úplně zvednout, ale myslím si, že tady si bude Eme připravovat tu poslední šanci. Uvidíme, jak to zvládne, protože přeci jenom to je docela náročné si přihrávat ideálně na tu první, druhou dobrou a toho času je relativně hodně. Ale možná se tam vytvoří nějaká skulinka, která bude chtít Eme využít a ta se možná děje v tuhle tu chvíli. Střelá gól! Eme Eriksson odskakuje do vedení 2-1 těsně před koncem poločasu prvního zápasu poslední dnešní BO2 série. Krásná střela z dálky, Eme je tímhle známý, tyhle ty střely miluje, takže uvidíme, jestli ještě jedna šance, ale tady Viera nakonec to vyřešila, tady máme ještě nastavení minutku, uvidíme, jestli Révy zkusí něco dopředu vymyslet, rozbíjá mu tam Pelé, trošku se tam zasek o obránce, ale podle mě rozhodčí ještě vynechá, ale no, pozor. Teo Hernandez a offside. To je škoda, protože Révy se tam opravdu sympaticky snažil ještě něco vymyslet, nicméně Eme Eriksson asi i tou zkušeností v tom závěru, kdy si od toho rohu v nějaké té 38. minutě prostě vzal ten míč a v poklidu si připravoval tu šanci, která třeba neměla na těch posledních pár vteřin, ale když tam viděl tu skulinu, tak ji chtěl využít. A tady je výhoda přesně Emeho, že když vlastně se nemůžete dostat do té obrany, tak Eme prostě umí vystřelit a vzít to za tím vápnem, protože je pravda, že v zápasech to asi moc v ostatních nevidíme. Je pravda, že jsme se spolu bavili už několikrát o tom, kdy jsme si říkali, jo, tak Eme prostě je před vápnem, to znamená, že vystřelí. A je fakt, že to byla jedna z prvních takových jako střel z dálky, co jsme viděli dneska, které skončily v bráně. A tak je to mého styl, takže nic nového. A tady ten míč půjde nakonec do zámezí. A autové vazování může přijít právě pro zástupce Sparty. Dlouholetého zástupce Sparty, chtělo by se říct. To máte vlastně hodně podobný, ne? Co se týká klubového osudu, ty ve Viktorce a Eme ve Spartě. Nejsem si teď úplně jistý, ale tady ještě uvidíme, co vymyslí centr. Je tam Chulit a Chulit zvyšuje na 3-1. Krásný centr. Čekal jsem, jestli to ještě náhodou nevezme Mbappé, ale nicméně Eme řádí, musím říct. Eme řádí a jde krásně do vení. A ani ta formace vlastně 5-4-1 vůbec to jako vlastně nevypadá, že by to bylo zavřený. To tak snadno se tam Eme dostává, teda na můj zatím vkus. To
vychází memu, i ta formace úzká a ani se musím říct, že jsem to asi nečekal a Eme, jak si rychle nahrává, tak prostě se mu tam otevírají ty okénka a je pravda, že vlastně ta úzká formace, jak má prostě ten střed a má tam pořád mu přihrávat, tak ty okénka se tam, pokud Revy vyběhne, tak se mu tam prostě ty okénka otevřou. Aby jsme se vrátili ještě k té otázce, já si myslím, že 2019, takže já si myslím, že tam jsem tak 4 roky. Já myslím, že jako hodně podobně, že jako... Tak my jsme skoro byli vždycky ve stejných týmech. To je pravda. A vlastně pak jsme se rozdělili, ale je pravda, že tam budeme tak na stejno. No, každopádně teď je velká, možná rodící se velká šance, kterou měl Revy, ale nedokázal přejít přes posledního obránce. Best na Hakimiho. Bellingham zpátky je na Virgila van Dijka, ten přenáší na Cup Deviu. A čas kvapí v neprospěch, samozřejmě Revyho, byť ten má ještě celý ten druhý zápas k dobru. Na to, aby s touhletou sérií, která rozhodne o postupujícím, jak už jsme avizovali. Ta matematika je prostě jednoduchá, vítěz postupuje, naopak poražený v rámci turné končí. A do vyřazovací části FIFA, mečero finále, powered by Hyundai se nepodívá. Teď Mbappé a Revyho snahal to vytvořit si šanci. Loubáček, který nakonec je ještě prodloužena. Obrovská šance, kterou tady Revy měl, ale nedokázal usměrnit hlavičku včas, respektive správně. Tady je prostě problém, že ty hlavičky tolik nefungují. A nebo když fungují, tak musí být hráč hodně... Kulidy dal velice pěkně, ten natřed. Hodně blízko, ale nicméně... jsem čekal, že to spíš vezme nohou, no. A tady musíme vidět, že Revy docela rychle ztrácí balon a MS si myslím, že ho nebude chtít pouštět a docela si vlastně užívá tu kombinaci s tou úzkou formací a pořád hledá vlastně ty okénka v té obraně a tím, že vlastně ta formace je dost obraná, ta 5-4-1 a vlastně nehrajete bez balonu, tak je to hodně nepříjemný pro Revy. Pochopitelně na to do velké míry asi na tu psychiku není úplně dání, když se nedotknete míče 30 těch virtuálních minut. Teď velká šance, ale výborný zákrok brankáře, tak abych to dokončil tu myšlenku, tak to není vůbec příjemné, že jo? Když vy dostanete míč, bohužel jej odevzdáte a soupeř si s tím dělá půl hodinky, co chce. Teď to přesně vidíme, protože Revy zkouší ten vlastně switching, že si přepnete na toho hráče a toho ovládáte a pak zmáčnete přihrávku. Ty creative runy, nicméně bohužel, když to vlastně nemá význam, tak Revy to i tak zkusí a bohužel přijde o ten balón a uvidíme, co teď ještě Eme vymyslí, ale Revy se snaží využívat ty protiútoky, ale vůbec se mu to nedaří a to je, si myslím, že to je ten problém, protože Eme přesně hrajete na míči, snaží se dostat do toho vápna a vlastně Revy se k tomu vápnu ani nedostane. Je pravdou, že od té první poloviny jsme to neviděli střelu na bránu od Revyho, naopak teď do hodně otevřené obrany může postupovat R9, ale nakonec se tam Virgil van Dijk stáhl včas. Ale to je to, o čem ty jsem mluvil, to znamená ta otevřená okénka v obraně při té rychlé kombinaci, kterou se tady Emerickson prezentuje, zkrátka jednoduše berou za své. Uvidíme, co mape. No, Revy je dost nepřesnej. Tady nevím, jestli úplně bohužel to zvládá v hlavě, protože bohužel ty akce uspěchává a tady znova MED do další akce. Podařilo se mi to a George Best navyšuje skóre. Je to 4-1. Bohužel je to tak. Revy bohužel se zbavuje těch balonů příliš rychle a vlastně veškeré ty přihrávky a akce vlastně uspěchává a ty přihrávky, bohužel, když to uspěcháte, tak jsou nepřesný a Eme toho využívá a do těch akcí se dostává výborně a vlastně tady ukazuje, proč on by právě měl být v té top 8. No, naprosto s tebou musím souhlasit, velmi dobrá práce od Emeriksna, kterému se prostě daří využívat těch chyb a jsou to ty zkušenosti, o kterých jsme se bavili a zkrátka jednoduše tady Revy je milým překvapením, že se dostal sem, ale vypadá to, že mu Eme bude chtít vystavit tu poslední stopku. Nicméně ještě není úplně konec, kromě těch 10 minutek tam má dispozici zástupce Bohemky ještě jeden zápas. Teď Virgil van Dijk vytlačil Mbappého a Zidane se zmocnil té nepřesné rozehrávky. Vidíme, co teď vymyslí Hakimi. Po něm Bellingham, Ronaldinho, R9,
Nkuku, po něm Hakimi a Emerickson bude chtít ten míč držet pochopitelně už co nejdíl. Myslím si, že velká škoda pro Révyho je i ten fakt, že se mu nepodařilo držet možná trošku díl vyrovnanější krok, protože přece jenom kdybyste šli do toho zápasu toho druhého ze ztrátou jedné branky, tak čertové, možná dvou, ale tady ty tři už jsou relativně velký rozdíl. A mě vlastně, když si to vezmeme, tak Révy vedl. A on vlastně vedl 1-0 a ta formace, kterou vlastně hraje, a teď vidíme další šanci krásnou, ale abych to dopověděl, on vlastně vedl 1-0 a s tou formací 5-4-1 si myslím, že to je úplně parádní věc, kdy vlastně můžete jenom čekat a můžete čekat na ty okýnka, protože proti té formaci ten vlastně soupeř musí hrát trošku otevřeně a pak stačí získat balón a můžete se valit dopředu se třema hráčema proti třeba dvou, ale MS se výborně vlastně vrátil do toho zápasu a potom už jenom navyšoval skóre. Teď ještě 90. minuta. Myslel jsem si, že ještě chvíli podrží, ale nicméně dává možnost Révymu minimálně aspoň snížit, ale prostě Révymu se nedaří vůbec nic, bohužel. A teď ještě navíc to bude R9, který by mohl zakončovat, ale nakonec Kuli to odvrátí a první zápas tady končí stavem 4-1 pro zástupce Sparty Emerixna. Myslím si, že tu důležitou roli opravdu se hrálo to včasné vyrovnání, že se MMU povedlo blesku rychle srovnat, naopak pro Révyho v neprospěch pak přišla hned další branka a už se to svým způsobem vezlo. Tady to konec konců vidíme, ta 14. minuta branka, která přichází po zase fantastické kombinaci, kterou tam Eme vymyslel, načasování na zelenou a nekompromisní R9ova petelice. No a tady ještě ten gol před poločasem, to už bylo možná to definitivní, nebo ne definitivní, ale minimálně to nalomení Révyho, protože přijdete během pár desítek hracích minut to vedení proti velkému favoritovi. Nicméně pak branka za brankou, které už tuto chvíli jenom přicházely a... Připadlo mi, že byla vlastně mezi tím druhým gólem vlastně Emeho docela velká mezera, že si myslel, že přišel dřív, že se to vlastně na Révyho valilo, ale on ten druhý gól vlastně přišel až ve 43. Jako... minutě, ale prostě ty šance tam byly, no. A pokud ty šance tam byly, tak bohužel... Tady máme drinkem, pánové, tak to pivo, co máte před sebou, ne? Ne? No. Na zdraví, kluci. Naše produkce si teď netleská, jsem zmaten, oni si tleskají v náhodných situacích a teď zrovna ne, každopádně. Tady sledujeme hráče na obou dvou stranách. Ahoj, Dromy. Taky tě zdravím. Ale jak jsi říkal, no, tak skutečně, ono, já bych řekl, že od té branky byl sice nějaký odstup, ale ve výsledku ten optický tlak vypadal relativně jednoznačně. No, teď je otázka, jestli to Révy jako bude chtít nějak otevřít doplna úplně. Protože přece jenom těch tři branky... Tři branky není moc, jako dá se to jako obrátit úplně v pohodě, nicméně já jsem nečekal, že MS tam vlastně do té formace bude dostávat až tak snadno. A dostává se tam fakt parádně a mimochodem i to řeší parádně, takže daří se mu to, když se dostane do šance, natajmuje to na zelenou, což samozřejmě to sebevědomí taky pomůže a ty šance proměňuje, takže a nicméně ono taky, když vlastně soupeř ti hned odezdá balón, tak se to hraje snadno. Tak se ti hraje líp. Hraje se to výrazně lépe v tom, že nemusíš ten pressing a nemusíš se snažit o vlastně... Si nepamatuju, kdybych viděl nějaký takhle Emeho, kde jako zachytí ten míč jakože nějakou snahou, víš, že mi přijde, že většina se k němu tak nějak odrazila, nebo prostě... Většinou je to pokažená přihrávka, no. Nebo uspěchaná akce, a Révyho právě, takže vlastně vy ani nejste pod tlakem, nebo Eme není pod tlakem, vlastně Révy se bohužel nedostane ani k vápnu, kde by třeba si obehrával nějakou akci a vlastně získáte balon, ani nemusíte bránit, takže pro Eme docela snadný a samozřejmě i zábavný podle mě zápas, protože to je přesně zápas, který chcete a můžete se to samozřejmě, pořád musíte myslet na okénka, ale když vlastně ta akce žádná nepřijde, tak je to těžký, si myslím. Když čekáme na start zápasu, tak abychom mohli pokrát, vypadá to, že už vše běží a jdeme na to. Jsem zvědavý, jestli Révy něco změní, protože uvidíme, jestli změní od té formace, nicméně maximálně si myslím, že to změní ne na 5, ale na 3. Ale to vlastně v tom útoku to vůbec nezmění nic. Naopak to otevře tu obranu asi jo, trošku. Jo, určitě, protože vlastně ty obránci jsou vytaženější a sice se vrátí, ale mezer je tam mnohem víc. Jo, Hernandez. O něm Zidane, Mbappé, Pelé. A naopak to bude Chuli, který vystihne tuhletu přihrávku nepřesná rozehrávka Besta.
Virgil van Dijk. Capdevia. Jo, Merksonovi pochopitelně bude vyhovovat držet ten míč na svých hráčích. Zbytečně neodostávat a jen co jsem to dořekl, tak přichází ta nepřesnost. A uvidíme, jak k tomu přistoupí Revy, protože tu první branku, respektive to snížení by potřeboval jako sůl co nejdřív. A pak by se to mohlo poměrně snadno vést. Tak uvidíme, zda to teď dokáže to Hernandez, ale bohužel opět nepřesně. Nekompromisní zákrok, ale pozor, Mbappé, Ronaldo, ale Donnarumma kryje. Ještě tam bude zpětně udělena žlutá karta, ale to nic nemění na tom, že tuhle velkou šanci Revy neproměnil. No pokud jsem dobře viděl, tak to bylo takový, letěla tak zvláštně ta střela, vždycky tou trivelou, nicméně pokud jsem dobře viděl, tak tak už vlastně Revy hraje 4-3-2-1, takže opustil tu 5-4-1, protože samozřejmě musíte utočit a s tou 5-4-1 se hlavně brání, nicméně u MLS se nic nemění, u MLS prostě přijde, že během 2-3 přihrávek se prostě dostane do vápna. A to je, si myslím, že hrozně snadný a hlavně pro soupeře hrozně těžký. Uvidíme, se teď nepřijde červená karta, ale když to bylo zezadu, tak Revy tady dostane jenom žlutou kartu. Hora na půlce, to nebyl faul. Teď ale vidíš, to je přesně to. Jedna, dvě přihrávky a rázem je Emerickson, nechci si v úplné šanci, ale víceméně chybí mu trošičku k tomu, aby mohl zakončovat. On to nakonec zkusí znova z dálky, ale s nímhle van der Sar nebude mít žádné potíže. No a naopak tedy Revyho snaha o to dostat se dopředu. No Revy byl po dlouhé době, si myslím, že i ve vápně, co jsme viděli, byla z toho šance, ale R9 bohužel do toho kopnul tak nešťastně, ale tady krásný centr, uvidíme, co ještě a nahrávka. Fantazie. Já to hráč ani vlastně neviděl, ten krásný centr, a pak už to jenom vyšperkoval Eme a tady vlastně pokračuje v tom, co začal v tom minulém zápase a jak jsi říkal, je to MSM dostává hrozně snadno a během 2-3 přihrávek teď přišel vlastně jenom dlouhý nakopnutý balón, který našel Pelečka a ten krásně už jenom vyšperkoval a Eme pokračuje 5-1 a čekal jsem gólový zápas nebo gólovou BO2, ale nečekal jsem až tak jednoznačný výsledek a tady vidíme, že prostě Eme to zvládá v hlavě a že ukázal ty svoje zkušenosti, protože prostě Revy mu se vůbec nedaří. Ty akce vůbec to, je tam dost uspěchaný přihrávek a bohužel pro něj to vypadá teď, že bohužel vypadne ze skupiny. Pelé, nepřesně, a Militao se zmocnil míče, tak uvidíme, jestli Revy teď dokáže rozvinout nějakou akci. No to je znovu, odevzdání míče po druhé přihrávce. Je to ten stejný příběh vlastně, no, a Revy se prostě nepoučí a tam prostě tím, že většina tady nikdo, většina lidí vlastně nemá trenéry, tak není tady nikdo, kdo by mu řekl, dej pauzu a vlastně by si řekl ten průběh, který vlastně tam je, takže nikdo mu vlastně teď neřekne, hele, zpomal to, pojď ty akce řešit líp, ale prostě nedaří se mu ty akce a odezdává ten balon a je to prostě přesně, že v té hlavě zatím si to nedokázal uvědomit. No a to je pochopitelně jenom voda na mlín na vašeho soupeře, pokud takhle prohráváte. A sice teď R9, který předává na Chulita, ale jeho nepřesná rozhrávka končí na kopačkách Mileta. Takže i u Emeho je těch nepřesností poměrně dost v posledních minutkách. Nicméně berme to s faktem vedení 5-1 v celkové v sérii, takže vlastně tam je to trošku jiný příběh a pohádka. Teď ale pozor, R9 ve velké šanci, ale Lucio se tam fantasticky vrátil a dokázal zablokovat jakýkoliv možný pokus. Překvapilo mě, že vlastně Revy ještě zvolil kličku, protože si myslím, že kdyby vystřelil, tak stihne ještě zakončit, ale teď je tady na druhé straně MS Kylian Mbappé a tady už se vyhnal kličkou Revy s elastikem až do autu. A vlastně jsem říkal, že kdyby vlastně vystřelil Revy, tak si myslím, že se vyhne tomu bloku. Emé tam snažilo se posouvat, takže buď by to samozřejmě prošlo nebo ne, ale minimálně zakončení by z toho bylo. Hakimi zpátky na Besta. Přihrávka na Lucia. Hned třemi strážci hlídán, přesto v poklidu rozehra na Hakimiho. Mbappé výborně to teď Němě dokázal vyřešit. Jeho forward tam nakonec přeskočil šestopera. Rohový kop, který z toho nakonec bude. Mbappé se dokáže uvolnit, přihrává na Besta. Na vápně je hned několik hráčů, kteří by mohli mému pomoct. On to přesto zkusí z dálky. A míjí pravou tyč van der Sarově svatyně.
Mě vždycky udivuje, jak Eme si dokáže vlastně vytvořit ty střely z dálky, který já toho nejsem zastáncem, nebo nepoužívám je často, protože si vždycky říkám, že tam je menší procento toho, že to tam padne, a u Eme to vždycky vypadá, že to využije a že ta šance, ty procenta si na druhé straně prostě zvedá sám nějakým způsobem, má to naučený prostě, a pro diváky je to super, protože zase další střela a další ohrožení, a do poslední chvilky jsme vlastně nevěděli, jestli to tam padne nebo ne. Hernandez, a tady může Virgil van Dijk společně se svými spoluhráči rozehrát. Zinedine Zidane, po něm Hakimi, R9. Hakimi, ale nepřesně, a chulice zmocnil míče, Bellingham. Mbappé, Pelé, Mbappé, a nalevo se otvírá prostor pro Chulita. Zpátky na Pelého, přes Bellinghama, Bestara, R9, a fantastická kombinace, jen škoda toho zakončení. Tady vidět, že Eme si to vyloženě užívá, protože tam jsou krásné akce. Podle mě je sám překvapený trošku, že se mu otevírají tolik okénka a prostě se to valí tam vždycky zpátky a zpátky, a Revy bohužel nedokáže využít. Uvidíme, co ten Pelé, ale Eme dostane ještě jednu příležitost. Kylian Mbappé posílá R9 a ten se dostává do šance a krásně to znova řeší. A tady je vidět prostě ten rozdíl mezi nima. Eme se tam dostává snadno a když už se tam dostane, tak většinou to je velký ohrožení vlastně branky, a většinou to končí gólem, zatímco Révy bohužel se nedostane do té předfinální fáze a většinou vlastně přijde ta nepřesná přihrávka a není to příjemný pro sebevědomí a samozřejmě prohrává, pokud je to, teď už je to 6-1? 6-1, je to tak. 6-1, pokud se nepletu, a musel jsem počkat, až tam trošku tam vyskočí toto, jestli se nepletu, ale není to příjemný pro Révy. Uvidíme, co tady ještě jedna, a Révy snižuje rychle gol. Bude to být těžký. Uvidíme, jestli ještě s tím se něco půjde udělat, nicméně tady bude prostě ty okýnka muset otevřít a má na to jenom nějakých 40 minut. 50 možná trošku na 4 góly, což proti MMU, kterým vypadá, že se mu daří, že ty akce řeší výborně, tak tady by museli přijít rychle góly za sebou. No, hlavně i vzhledem k tomu tempu, ve kterém Eme hraje, tak bych řekl, že si minimálně říká o to, aby některý z těch jeho branek tady z finále byl třeba někdy zařazený do dalšího hlasování Footcut Go zastávky, které probíhá teď z té poslední na Instagramu ČRGG, takže tam můžete klidně hlasovat, protože opravdu ty kombinace jsou velmi pohledné. Možná velká škoda, že neskončila v bráně ta opravdu největší, kdy tom Mbappé trefil mimo, ale Eme si tady dovoluje a prostě to svědčí, a v těch zápasech to jde samozřejmě vidět. Teď Best tvrdě narazil a Pelé může jít ještě dopředu, tak kdyby se teoreticky teď Révy mu podařilo možná snížit, tak by tam ještě nějaká naděje byla. Uvidíme, co R9. Nakonec ta prostrkávačka přes Hakimiho neprošla. No, ale viděli jsme, R9 měl dvě nabídky vlastně a byl tam, pokud se nebyl tu Pelé a Kylian Mbappé, ale mně se přijde, že tam je hrozně moc, vlastně ještě málo nabídky, že možná by si klidně mohl počkat, když on samozřejmě se mi to teď říká, že toho času není moc, ale většinou v té obraně prostě Eme má převahu a vidíme ještě, co teď, tady se to odrezalo krásně. A no, a přišel snížení další, už je to jenom o 3 branky. Tak na tom jsme začínali, ne? Révy statečně dotahuje. A pro Emeho, i když hraje výborně, tak samozřejmě nepříjemná věc, protože vy si říkáte, jo, je to o 3 branky, ale ono to může být, lusknete a už je to o dvě, už je to o jednu a pak se to na vás valí samozřejmě a nebude to vůbec ještě příjemný. Uvidíme, jestli Eme trošku změní styl, jestli náhodou třeba nezačne trošku držet balon, i když samozřejmě to není úplně jeho styl, a samozřejmě pokud se žádnou nějakou šanci ještě nevytvoří, tak Révy samozřejmě bude chtít tlačit a zapne ten tlak a uvidíme, jestli Révy mu se podaří, no. Uvidíme, jak na to zareaguje Eme. Teď má George Best. Ale přichází, chtěl jsem říct, rychlá ztráta, ale Eme mu se to podařilo. Tady už vidíme, Révy zapnul tlak. Už je to vepředu na 4-4 a získal hned balón. Jenže Eme to krásně získává. Tady je R9, George Best, Hakimi.
krásně nahrává na R9. Tady jsem si myslel, že přišla přihrávka do offsideu, nicméně George Best si to pohlídal a Revy teď může založit ten protiútok. Krásně se mu tam vyslal Kiliana, tak ne, chtěl jsem říct, že to je Bape, ale je to Coman. Natajmoval to na zelenou, ale krásně Goldman Emmyho podržel. Máme trošku ustoupil z tempa, bych si troufl říct, a Revy se toho ještě bude snažit využít, ale toho času nebude mnoho. A teď takový spíš propagační pokus, který končí u Emeho, a to znamená jediné klidná rozehrávka, možnost naprosto v pohodě rozjet jednu z dalších akcí. Uvidíme, co na to R9 v tuto chvíli, ale nabízí se mu tam Chuli, tohle obrovská šance, Chuli to zkusí sám, odražený míč sice málem získal, ale to se ani to nepovede. No a pozor, teď tam propadlo jsem 5 Emeho hráčů, tak aby se mu to ještě nevymstilo v obraně. Nicméně opět zas a znovu nepřesná rozehrávka Revyho a může z toho být hrozící šance na druhé straně R9. Nakonec se trochu vyhodil z osy, ale Mbappé, Best a tohle už máme přesné. Ale zase je to o tom, že Revy v té přechodové fázi udělal jednu nepřesnou přihrávku a rázem se to proti němu valí. No, překvapuje mě, že Emi docela hraje otevřený fotbal s Revim pořád, i když je to už o 3 branky a teď tedy je to o 4. Nicméně Emi mu se to vyplatilo a chtěl jsem říct, že pořád hraje docela otevřený vlastně fotbal a Revis vlastně ty okýnka dokázal teď v poslední době docela využívat a dostával se do těch šancí. Nicméně bohužel tu šanci, kterou by to snížila na 2 branky, tak tu bohužel, i když natajmoval na zelenou, nedokázal využít a vidíme to tady Kingsley Coman, Ginola. A dostal se sice do šance, ale Emmet tady výborně posunul golmana a ten vychytal. A může tedy založit další protiútok. George Best, Hakimi. Hakimi tam udělal koloběžku a trošku se mu balon zvednul, tady krásný lobíček na Chulita. No a Revy si myslel, že Emi bude couvat, nicméně vysnihl ten směr, kam chtěl jít s Rudem Chulitem a získal krásně balon. Hakimi, rozehrávka přes Van Dijka, Gap 9 a tady už ví moc dobře, že to má pod kontrolou a že přeci jenom gólové hody v té BO dvojce nastaly a převrátí se na 99% v dobré pro spartianského zástupce, který tak z Ostravy nepojede nadarmo. Byť jeho slovenský kolega, ano, respektive. Teď nevím, jak soupeř. Dopadl teda Caster. Caster postoupil, všichni postoupili. Takže vlastně teď Sparta má 3 zástupce. A paradoxně Caster a Emi postupují z toho posledního jako takového decider zápasu, kdy i vlastně s Ricim si to Caster rozdalo postup a zvládl to po té těsné přestřelce. Takže Sparta Enterprise 3 z 8, může to být špatný. Vlastně spokojená, protože to posmička a mít tam 3 zástupce, což si myslím, že je parádní a hned se mám zvyšou procenta na to, že minimálně nějaké medaile se tam urvou. No by blbý, kdyby vypadl třeba ve čtvrtfinále. To by bylo taky jako nemilý. Ale pokud se nepletu, a ty jsi říkal o svém soupeři, víme další zápas, tak oni snad někdo musí hrát spolu, nebo já hrát teoreticky myslím, serum a Caster? Že asi jo, protože já hraju s Totíkem, Mario hraje s Kubojzem, no, což to jsou ty vlastně ty, to je ta dvě skupiny, takže ty dvě jdou na sebe, takže no. Minimálně vlastně jedna spartianská dvojice tam musí být. No Seroneme to musí být, protože Seron je první, ten pardon, je z první. Seron je z prvního, takže no, minimálně na jednoho musí jít. No na Castra, a tím, že jsou ve stejné skupině, takže na Castra. Což bude zajímavá ale kombinace. Ale nikam neodcházejte, protože si to pochopitelně promítneme v bracketu na samotném konci, až po rozhovorech. Teď ale končí tenhle ten zápas, kdy to Emerson skutečně zvládá v poměru 7-4. Dokázal v tom celkovém poměru 7-4 dokázal porazit Revyho, který nepředvedl vůbec špatný výkon, nicméně to tady prostě na zkušeného zástupce Sparty nestačil. Teď se samozřejmě ještě podíváme na to nejlepší, co ten zápas přinesl, respektive ten druhý zápas z těch dvou a poté se dostane i na rozhovory, tak kdybys to ty měl zhodnotit teď zpětně, tak co byly ty klíčové faktory, že se to MMU podařilo vlastně otočit, když ten zápas vezmeme z toho, že prohrával 0-1. Emi výborně řešil ty akce, dostával se tam hrozně snadno, to jsme viděli, že během pár přihrávek vlastně byl ve vápně a ty akce dokázal vyřešit a docela si vytvořil vlastně ten náskok a Revy už se snažil jenom dotahovat a já si myslím, že to je hrozně těžký takhle dotahovat celou dobu vlastně a i do toho dostanete občas nějaký gól, nicméně Emi prokázal ty zkušenosti, prokázal, že mu tenhle zápas prostě sednul a ty akce můžeme říct, že byly krásný a
a dařil se mu prostě pokaždý vyřešit dobře. Samozřejmě ještě tady uvidíme i tu poslední branku, která tam padla. Výborně zahráno. No a v tuto chvíli gratulujeme Emerixnovi a můžeme předat pomalu ale jistě slovo na stage, kde je připravený Myšek i aktéři posledního dnešního zápasu. Přesně jak říkáš, Vango, i ten poslední zápas si musíme rozebrat. Revy, já začnu u tebe, protože přece jenom, sice se to nepovedlo, ale já musím minimálně za sebe říct, že to byl minimálně velmi sympatický výkon po celou tu dobu, takže gratulace aspoň k tomu. Ďakujem, no nevyužil jsem ty šance, které jsem mohl využít, bránil jsem zle, takže z toho plynul i ten výsledok. Občas nám ale i ve studiu klukům připadalo, že jsi byl až zbrklý, tak hrály roli možná trochu ty nervy? No, jak jsem v podstatě nedal v prvom poločase nějaké dva goly, které jsem mohl dať, padl mi tam iba jeden z nich, potom jsem dostal také dva, které jsem mohl viac menej ubranit, tak už přišly také ty nervy, no a kvůli tomu jsem rašoval ty útoky. A protože se s náma v rámci turnaje loučíš, tak asi tě možná dovolím zeptat, koho vidíš jako největšího favorita v tom zítřejším hlavním klání? No, za mě určitě je to Lucky, ale je to veľa chalanov, kteří mají na to vyhrát tento turnaj, ale myslím si, že za mě taky největší favorit Lucky. OK, díky moc. Tak co, Eme, budeš ty ten, který třeba Luckyho dokáže vyzvat, protože v rámci tohohle z toho utkání bylo vidět, že máš obrovské zkušenosti, protože nám vlastně všem přišlo od začátku do konce, že to kontroluješ a že si soupeře k ničemu úplně nepustil. Tak já jsem chtěl dát hlavně první gól, což se mi nepovedlo. Revy tam po nějakém odrazu s Věrou tam dával na 1-0, ale jsem rád, že se mi povedlo tak jako dobře odpovědět, protože si pamatuju, bylo to asi nějakých 5-1 nebo tak. Takže už jsem to spíš jako kontroloval, trošičku mě štve, že jsem to neukončil jako dřív, protože Revy musím dal potom ještě čuchnout asi 30 in-game minut do konce, tam bylo asi o 3 branky, ale asi rozhodl ten první zápas přímo. Bál ses na konci, že to ještě možná Revy trochu dokáže se komplikovat, protože jak říkáš, vypadalo to, že se ještě Revy chytne. No tak 30 in-game minut na 3 góly, jako si myslím, že jako furt hodně, tak Revy stačí, kdyby zapnul tlak a ti hráči vždycky jako na druhé straně jako vypnou, jo? Takže to se naštěstí nestalo, nějakým způsobem jsem si to pohlídal a jsem za to rád. A přece jenom podařilo se ti postoupit, tak jaké budou tvoje ambice do toho zítřejšího dne? Tak vyhrát, jinak bych jako nestával z postele. Tak uvidíme, jestli Eme mu se nakonec podaří a vyplatí to. Zvednout se z postele, to bylo to, co jsem chtěl říct. Každopádně ode mě ze stage to bude všechno a já posílám zase slovo klukům do studia.